Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Kde končí veřejné peníze rozdělované v dotacích a veřejných zakázkách? V mnoha případech to neví ani sám stát. V Česku se totiž o dotace i zakázky můžou stále ucházet firmy s utajenými vlastníky. Jen v daňových rájích tak ročně skončí asi 18 miliard z našich kapes. Ale už brzy se to asi změní. O dotacích pro anonymní firmy budeme v dnešním vydání podcastu Dobrá zpráva mluvit s právníkem a vedoucím lobbystou Rekonstrukce státu Lukášem Krausem. Lukáši, dobré ráno, vítej v Dobré zprávě. Ahoj, děkuji za pozvání. Od roku 2018 musí firmy uvést své vlastníky do evidence skutečných majitelů. Tak proč tedy tenhle problém money laundering, praní špinavých peněz, vůbec ještě řešíme? Tak ta evidence skutečných majitelů sice v České republice funguje, nicméně je neveřejná a vlastně není plně využívána těmi povinnými subjekty. Ty povinné subjekty firmy nejsou vlastně ani motivovány žádnými sankcemi, to znamená, že když nevyplní správně ty údaje nebo vůbec ty údaje nevyplní, tak jim nehrozí nějaké citelné sankce. A ta definice skutečného majitele, tak jak je postavena teďka, tak není úplně ideální. Z toho důvodu právě i na té evropské úrovni byla přijata pátá směrnice proti praní špinavých peněz, která by měla posílit tu transparentnost těch firem. Lukáši, co je tedy obsahem té evropské směrnice? Obsahem té evropské směrnice je v podstatě povinnost těch členských států zajistit zveřejnění některých těch údajů v té evidenci skutečných majitelů, aby byl k nim přístup veřejnosti, zajistit citelné sankce právě pro neplnění té evidence, případně pro plnění té evidence nesprávnými údaji a také určité jakoby posílení nebo zpřesnění té definice skutečného majitele. Ještě abychom podali kompletní informaci, kdo tedy všechno musí vyplňovat údaje o svých vlastnících do evidence skutečných majitelů? V podstatě, když to zjednoduším, všechny právnické osoby, to se týká i svěřenských fondů a prostě veškeré subjekty, které, u kterých lze se nějakým způsobem dopracovat do té poslední fyzické osoby, která je na konci toho řetězce vlastnictví. Tedy nejenom firmy, které se třeba chtějí ucházet o veřejné zakázky, ale úplně všechny firmy. Je to tak. Směrnice měla být v českém právu zapracována v lednu tohoto roku 2020, ale ještě není. Proč ještě není? Tak vláda poněkud zmeškala ten implementační termín a přípravy toho návrhu celkem trvaly dlouho, takže proto i nyní vláda se snaží urychlit schválení těch příslušných zákonů, aby se nějakým způsobem ještě vyhla pokutě ze strany evropských institucí. Víme, kdy může přijít ta pokuta z Evropy? Tak teoreticky to řízení už vlastně běží, protože ten implementační termín byl v leden, 10. leden 2020. Teď je otázka, jestli bude třeba, jestli budou evropské instituce benevolentní vůči České republice, anebo nějakým způsobem budou vymáhat tedy tu pokutu na České republice. V červnu zákony, tady adaptační nebo implementační zákony vláda schválila, ale vysloužila si za to kritiku, například i od Rekonstrukce státu. Za co? Tak my jsme jednak vlastně kritizovali to, že vláda se začala tím zákonem zabývat zrovna v okamžiku, kdy tedy byl vyhlášen nouzový stav. Trošku to vyvolávalo určité pochybnosti ze stran veřejnosti, vzhledem k tomu, že ten zákon se bytostně týká i pana premiéra Babiše, jelikož jak posluchači možná vědí, pan Babiš má velmi významnou firmu, která je vložena do svěřenského fondu a právě ten zákon obsahuje určité ustanovení, které
používá jistý speciální režim pro určování skutečného majitele právě firem, které jsou ve svěřenském fondu, který je trošku odlišný od toho, jak se určuje skutečný majitel toho samotného svěřenského fondu. Ministryně Benešová k tomu řekla. Tam se skutečně může jednat třeba o situaci, kdy by bylo absurdní, kdy skutečným majitelem korporace byl člověk proto, že je například stanoven jako obmyšlený ze svěřeneckého fondu a má tam třeba pouhých 5%, takže takovýto člověk nemá na korporaci žádný vliv. Pokud by toto zpřesnění parlament vypustil, pak to vychází na stejno a výsledek bude stejně tentýž. Lukáši, jaká je tvoje právní analýza? Bude to tak, že ať už výjimka projde nebo neprojde, tak dopad na třeba premiéra Babiše bude stejný? Bude muset zveřejňovat, že je skutečným majitelem svěřenských fondů Agrofertu? Já se domnívám, že i kdyby tohle sporné ustanovení, které je spíše interpretačního rázu, tak pokud v té evidenci skutečných majitelů se neobjeví u společnosti Agrofert Andrej Babiš jako jeden ze skutečných majitelů, tak je to zásadní pochybení. Myslím si, že i přesto, že ten speciální režim tam zůstane, tak vzhledem k tomu, co víme o struktuře toho svěřenského fondu pana Babiše, tak je nepochybné, že on má vliv i na tu firmu, která je součástí toho fondu, takže by bylo naprosto nepochopitelné, pokud by se on neobjevil mezi těmi skutečnými majiteli v evidenci skutečných majitelů. Ministr Hamáček uvedl na Twitteru, že ministři za ČSSD nepodpořili tento návrh zákona na vládě, tedy myšleno, a o výjimce rozhodne sněmovna svým hlasováním. My jsme dnes o půl roku dál. Zůstala tahle výjimka v zákoně i po průchodu sněmovnou? Tak, když jsme v situaci, že ten zákon o evidenci skutečných majitelů prošel druhým čtením, to znamená, to je fáze legislativního procesu, kde musí být načteny všechny pozměňovací návrhy. A je třeba říci, že to sporné ustanovení v zákoně pořád je, nicméně Rekonstrukce státu připravila pozměňovací návrh, který si osvojil pan poslanec Výborný a pan Čižinský, který vlastně vyjímá to sporné ustanovení a jako reflektuje i tu naší pozici, která je založena na tom, že od začátku je to ustanovení nadbytečné a nemělo tam vůbec být. Tak uvidíme, jestli ve třetím čtení poslanci tento pozměňovací návrh podpoří. Je nějaká predikce zatím, jakou má podporu napříč sněmovnou? Tak věříme, že u opozičních stran spíše ta podpora bude. Je otázka, jestli sociální demokracie bude konzistentní s postojem svých ministrů, kteří tedy nepodpořili ten zákon z tohoto důvodu, že tam je to nadbytečné ustanovení. Otázka, jak se zachová hnutí ANO, je ve hvězdách, ale obáváme se, že spíše bude naslouchat doporučení ministerstva spravedlnosti, aby toto ustanovení tam zůstalo. Ještě jsme nezmiňovali dvě výrazné součásti té implementace novely, tedy pardon, implementace evropské směrnice, a sice zveřejňování i příjemců dotací a také právě tu neveřejnost, respektive zveřejnění evidence skutečných majitelů. To znamená, ty jsou teď v tom návrhu, který prochází sněmovnou, v jaké podobě? Vlastně vedle zákona, návrhu zákona evidence skutečných majitelů, právě součástí té implementace je i novela zákona o proti praní špinavých peněz. A již na té vládní úrovni se podařilo prosadit to, aby součástí té novely bylo zakotvené té povinnosti firem, které se ucházejí o veřejnou zakázku, plnit tu evidenci skutečných majitelů. To tam již bylo tedy na té vládní úrovni, ale co tam chybělo, je právě obdobná povinnost pro uchazeče o dotace. My jsme připravili pozměňovací návrh, který toto zakotvil, a jsme moc rádi, že ten pozměňovací návrh získal podporu napříč politickým spektrem
a nedávno byl právě v rámci třetího čtení této novely schválen. A teď, když mluvíme o evidenci skutečných majitelů, tak už mluvíme pouze o veřejném rejstříku? Mluvíme vlastně o té povinnosti v návaznosti na ten druhý zákon, to znamená, tady ta povinnost vznikne, jakmile nabyde účinnosti ten nový zákon o evidenci skutečných majitelů, který právě zveřejní určité údaje. Česká veřejnost tedy uvidí, kdo dostává dotace z veřejných zdrojů a kdo se uchází o veřejné zakázky a případně i v jaké hodnotě? No, ne úplně v souvislosti s touto úpravou, nicméně podle našich informací Ministerstvo financí připravuje v aplikaci Monitor databázi dotací. Já doufáme, že to samozřejmě bude realizováno důsledně tak, aby v té databázi byla všechna dotační rozhodnutí. My zároveň prosazujeme to, pokud nebude tato databáze dotací vytvořena ministerstvem, tak aby součástí další novelizace registru smluv bylo zakotvení povinnosti, aby všechny dotační smlouvy nebo dotační rozhodnutí byly součástí registru smluv. Tak to je ještě nějaký jako dlouhodobější vývoj nebo výhled toho, co může rekonstrukce státu nějakým způsobem prosadit. Ve výsledku se tedy do jedné databáze podívám, kolik z dotací nebo třeba i hodnotu veřejné zakázky, řekněme, kolik z dotací putuje do nějaké firmy a ve vedlejším rejstříku se pak podívám, kdo je skutečným majitelem téhle firmy. Je to tak? Přesně tak. Kdy tedy můžeme čekat, že velmi zjednodušeně řečeno a jazykem vlastně Evropské unie anti-money laundering, tedy kdy v České republice skončí praní špinavých peněz? Tak teď je ještě v návrhu, ve sněmovně návrh, aby se odložila účinnost na 1. červenec 2021 toho zákona, tak to nám přijde jako zbytečné, proč odkládat účinnost tohohle důležitého opatření. Samozřejmě s tím je spojeno ještě to, aby ministerstvo rozjelo ten informační systém, který zpřístupní ty údaje veřejnosti, tak já doufám, že snad v druhé půlce příštího roku se dočkáme. Čemu to veřejnosti bude, že se bude moci podívat na to, kdo je příjemcem veřejných dotací nebo kdo realizuje veřejné zakázky? Veřejnost tak bude moci lépe dohlédnout na to, kam vlastně peníze z jejich kapes jdou, do jakých firm jdou, takže je velmi podstatné, aby vlastně vedle nějakého jako žurnalistického dohledu nad tím, kdo tedy je skutečným majitelem těch firm, které žádají o veřejné prostředky, tak aby i veřejnost měla o něco větší možnosti v tom kontrolovat, kam ty jejich peníze jdou. Hostem dnešního vydání podcastu Dobrá zpráva byl vedoucí lobista a právník Rekonstrukce státu Lukáš Kraus. Díky za to a naslyšenou. Děkuju za pozvání. Končí Dobrá zpráva, podcast Rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu rekonstrukcestatu.cz.